No Beníček má dáreček, co on to má? Ty vajdo. No co to má? Beníček? Beníček má dáreček. No honem. Joj, on má nový pelíšek. No ten je šikulka. No to je tvoje, jo? No co to má Benďa? On má pelíšek nový, jo? Ale odtáhni mu to, nebo on to už chtěl vyzkoušet, ten blázen. Dobrý, tak, ale hajni si do pelíšku, hajni si. Na místečko, pojď. Tak. Tak a zůstaň. Jo, on má radost. Dobrý, stačí, Beníčku. Stačí. Tomu... No. To už není tvoje. Tam Mireček má pro tebe ještě, běž. Ještě má dáreček. No honem. Jako viděla jsem toho hodně, ale tohle. To je extrém teda. Co to má Beníček? Jo, má ňaminku. Beníček má ňaminku. Dobrý? No, dobrý, prosím tě, jo?